Zdravím vás, přátelé. NL s námi. Chtěl bych vám dneska něco říct k těm věcem, co se týká mezi materialismem a vesmírem a tím, co si načtete, anebo co vám někdo sdělí a vy to pak berete jako bernou minci, takže dalo by se tohle video možná zaradit i do sektoru té mysli. A jedná se vlastně o to, že tam jsem četl teď nějaký komentář v tom smyslu, že jakoby v pyramidě by neměl být elektrický proud nebo něco takového a že by pod pyramidou neměla téci voda. Vezmeme to tedy od té vody. V podstatě pod pyramidou láskou mi neteče voda, protože pyramida láska je takzvaná pyramida doplňovací. To znamená, ona méně čistí nebo jak už jsem říkal u té pyramidy pokory, že se čistí dva druhy energie, a to ta lidská nebo ta materiální nebo to z toho fyzického těla. A pak máme druhou, a to je, co se týče toho astrálu a všech takových těch jakoby vzdušných energií, nečistých a podobně. Takže ty odchází tím sloupem té energie nebo té pyramidy, která si je tahá nahoru ke špičce a pak je přečistí a rozpouští. A dá se říct, že cukruje zpátky toho človíčka tím světlem. Kdežto ta druhá, ta fyzická, všimli jste si vlastně jedné věci, byli jste někdy na suchém záchodě, měl jste někdy někdo možnost podívat se v terénu, nebo někdo ještě na Slovensku, vím, že to nedávna ještě měli, třeba na těch, nebo u nás v Čechách, na těch vesnicích, jsou suchý záchody. Tak si do toho suchého záchodu odklopte si to víko a podívejte. Co to vlastně znamená? Je to vlastně to, že v tu chvíli, když se ten človíček dělá tu potřebu, tak to hovínko tam zůstává. Všechno vyčurání, hovínko, papír, všechno tam zůstává, oni to zadeklují. A přesně takhle by to fungovalo i v té pyramidě, když tam ten člověk je 7 dní, tak by bylo úplně zvláštní, aby vlastně, protože sice on tam, on kaká, nebo chodí na ty potřeby do té logistické místnosti, ale on nevidí, co všechno se z toho těla dál ještě jinýho čistí. Takže pak se vám může stát, že vlastně ten pobyt 7denní by byl z hlediska čistoty energií úplně znechucen, protože kdyby tam ta voda pod tou pyramidou netekla, kdy vlastně tam jako vyloženě ty kusy těch nepořádků, které jste si nazbírali za ten svůj život, vemte si, kolik v potravinách, kolik je nečistot a tak dále, a to se vám ve vás někde zobrazuje, ať už když vypijete kolu a čuráte vlastně žlutou vodičku nebo žlutější, někteří i bělejší, tak vlastně to černý muselo ve vás zůstat, to všechno se ve vás někde usazuje. A já úplně nesmírně rád potom léčím lidi, kteří prošli tou pyramidou, protože tam už se vlastně vyloženě jenom doplňujou ty místa, kde odešla ta nečistota, a úplně krásně ten člověk září, odchází, je naladěn, nenechá si vzít tu svoji šanci na krásný a úspěšný život, takže to mám rád. Takže vysvětlení, proč pro některýma pyramidama teče voda, je vlastně to, že vesmír řekl, tam musíš to udělat vlastně i co se týče té pokora a co se týče pak pyramidy Robinsonky, tak pod tou taky musí téct voda a tam se vlastně v té Robinsonce už řeší karma rodina. Takže ten človíček, co tam přijde vlastně i za rodinu. Takže to už ale tam opravdu může přijít ten učitel toho fyzioreji nebo fyzirej, kdy vlastně přes tuhle tu terapii přijde domů a ta rodina už se chová úplně jinak, aniž by si to uvědomovala. Prostě on je schopen dostat do toho človíčka, teda pardon, ona je schopna ta pyramida dostat z toho človíčka a z té rodiny takový ty zvláštní návyky nebo předimenzování některých věcí. To už poznáte a pochopíte, když by vám pak někdo naznačil, hele, teď já jdu do pyramidy, sleduj tu moji rodinu a až se vrátím, uvidí, že budou mluvit jinak. A opravdu se to tak děje. Samozřejmě, že to je vždycky do pozitivního stavu. Nedovolil bych si tady
lidem ubližovat nebo dostávat je do těch tmavých věcí, protože tohle poslání moje není. Chci, aby ty lidi měli vlastně tu čistotu kolem sebe a vlastně už oni by to i poznali. Normální člověk, když přijde někam a chce se sepisovat nějakou smlouvu, pojistku a má pocit, že mu není dobře a že by se nejradši šel natáhnout, tak to je přesně reakce toho vašeho vyššího já, který vám říká neblázni, nepodepisuj to, zase se zbytečně tady namočíš do těchto věcí a podobně. Takže už první vaše intuice, a toť rada pro vás, je, že pokud vy jste schopný prostě nacítit toho človíčka, s kterým vám je dobře a s kterým ne, tak tím, kterým vám není dobře, tak toho se straňte, než se on dostane někam, kde mu pomůžou a bude vysílat ty správný světelný záblesky. Takže to jsme vysvětlili, tu nečistotu v těch pyramidách. To znamená, bylo by to jako kdybych vám dal hovínka na podlahu té pyramidy a vy jste v nich celý týden museli šlapat. Vidíte tamhle zajíčka vzadu? Možná, že ho nevidíte po silnici. Krásně nám běží. Takže to ti je jedna věc, co se týče té samotné pyramidy, která má pod sebou vodu, a já jsem za to hrozně rád, že to nemusím, víte, kolik mě vždycky, než ty pyramidy byly postaveny, kolik mě vždycky trvalo času, než jsem se dostal k jádru problému toho člověka, protože on byl celý zapleskaný, obalený těma nečistotama a někteří to na tom lehátku třeba i vzdávali a po třetí, po čtvrtý už nedorazili na to lehátko, jenom proto, že vlastně tu skořápku, ten obal tvrdej, který byl zapečený tím sluncem a všema těma věcma chemického charakteru, buď léky, anebo ty potraviny, tak se vlastně ten člověk nedozvěděl, že bych mu mohl pomoci, protože jsme ten krunýř nestihli očistit. Ale pokud je človíček, který to takhle chápe a řekne Jindřichu, takže pro mě na ten start v tom léčení nebo v tom uzdravování by bylo asi nejlepší, kdybych aspoň na ten víkend nebo na ty dvě noci od pátku do neděle do té pyramidy nebo třeba na ten týden vyrazil, tak já mu řeknu samozřejmě určitě ideální věc je třeba jít aspoň na ten víkend, ale hlavně sám a najednou si tam ten člověk začne čistit, co je potřeba. Rozhodně doporučuji prvně pokoru a umejt úplně ten největší nepořádek z toho těla. Vy procitnete, rozkoukáte se za ty 3 dny, to ještě třeba není úplně tak, ale už je to pěkně připravený na to léčení. Ale za ten týden už ten člověk je opravdu posunutý jako o 7 let života, takže zkrátíte si duchovní cestu o 7 let. A dojde k tomu, že se vám okamžitě ukáže ten rozdíl a tím pádem nemůžete říct, že já jsem nějaký lhář nebo že vesmír nepomáhá nebo další tyhle věci. Dokonce svým žákům radím i tyhle věci, když třeba přijdete za nimi, abyste si nechali uzdravit kolena a máte obě dvě kolena nemocné a jste takový ty nevěřící Tomášové, nic proti Tomášům, ale v podstatě pak jim radím, že aby vám pracovali pouze na tom jednom párovém orgánu. To lidské se mi nedotýká a ten vesmír mě má rád a on mi to schvaluje, protože kdy jindy, než když vám ten terapeut bude léčit pouze jedno koleno, se zjistí, že vlastně po 2-3 návštěvách to koleno je zdravé. A takhle, kdyby vám ten terapeut dával do obou kolen 50%, protože on víc jak 100% vám dát nemůže, tak vlastně vy se postupně budete uzdravovat a znám případy, kdy mi lidi řeknou, ty já vlastně ani nevím po půl roce, co mě vlastně předtím bolelo nebo nebolelo. Takže mý žáci jsou vedeni tímhle způsobem, aby ta vychytralost lidská tam neměla možnost zasáhnout a ubližovat vesmíru, protože vesmír nám vždycky chce pomoci. A proto dochází k tomu, že vám třeba ten terapeut bude léčit to vaše koleno 4x a pouze to jedno, dokud nebude zdravý a pak vy sami přiznáte a řeknete, prosím tě, můžeš už se mi věnovat tomu druhému koleni? A tím jste vlastně jakoby řekli, už tomu věřím, pomáháš mi, je to super.
Takže to jsme vysvětlili trošičku i rovinu té lidskosti a toho přemýšlení, vymýšlení, a vesmír nemá proč si na vás hrát, anebo proč vás zkoumat, prostě udělá, když řeknu zdravý koleno, tak prostě bude zdravý koleno a je to v pořádku. Když řeknu zdravý koleno a vesmír řekne ne, tenhle ten ještě lumpačil v minulém životě, tomu ještě pomoct tolik nemůžem, no tak prostě na tom budem pracovat hlavně trošku i na té hlavě, abyste se přeměnili a nebyli už tak zlí a nepřemýšleli, nezáviděli, a pak se najednou povolí i to koleno. Vy povolíte, že nebudete závidět sousedovi to nový auto nebo manželku, která má o 3 čísla větší prsa, no a na základě toho pak dojde k tomu, že i to vaše koleno se uzdraví. Takže má to závislost, je to závislý i na tom, jak se chováte a jak fungujete. No a pak jste se tam ptali, proč je v pyramidě elektrika. Elektrika v pyramidě být může, pokud je vyrobena ze zdrojů, které vyrobila příroda. Ono by se dalo říct, tak to jsou všechny, takže to je v pořádku, ale ono to tak úplně není. Mělo by to být vyrobeno buď ze slunce, ze solárních panelů, nebo z vody, z turbínky, která vyrábí z generátoru, a to samý vítr vyrábí z generátoru, zafouká vítr a tak dále. Takže tomu se zase věnuji trošku na kanálu, který se jmenuje Enele, a tam se trošku sympatizujeme s těma elektromobilama, vlastně i solární střechy vám tam ukazuju, a takže ruku v ruce nelze říct, že jenom bych léčil, ale snažím se vám i naznačit, že postupně se uchýlíme k těm domečkům někde v horách a dám vám i návody, jak správně zapojovat třeba ty střídače, protože vesmír mi na to samozřejmě dává ty informace, tak proč bych vám je nepředal. Takže když byste chtěli sympatizovat i s tím kanálem NLE, počítám s tím, že do budoucna se stejně oba dva nějakým způsobem propojí, protože i já jim tam těm autařům a těm turbinářům vysvětluju, že mi auto, elektromobil, který nabiju ze střechy, dojede o 10% dál, než to, který nabiju, já nevím, že by mi tu energii vyráběl Temelín nebo kdokoliv. Takže zase jsou to jenom moje pravdy, tím nechci, abyste se teď všichni zase přesunuli na jiný kanál a odebírali a dávali palce, to mě vůbec nezajímá. Mě zajímáte vy jako člověk, vy, co můžete na sobě změnit, vy, abyste tady nešlapali v té trávě nebo nerozjezdili vy, abyste pochopili, proč potřebuje ta příroda pomoci, proč si ji máme udržet, proč máme používat energii, která přichází z přírody, a proč se nemáme chovat jako hulváti. Ale nutně jsem musel předtím takovým člověkem i být, abych pochopil, že je hrozně složité a těžké, aby když jeden člen rodiny to začne s tím sympatizovat, takže ten druhý mu třeba úplně neřekne, že jo, já jdu tou cestou taky, takže není to úplně jednoduché, chápu vás. Ze začátku mi na kurzy a na tyhle energetické věci chodili spíše ženy, protože oni mají menší ego, takže oni ani pomalu tu pokoru v některých případech nepotřebují, můžou jít hned do lásky. Láska je doplňovačka. Ale tak ten život je, a zase na čem jiným byste si chtěli dělat karmu, než právě na těch vašich nejbližších. Protože zároveň tomu nejbližšímu človíčku se nejvíc otvíráte, a když vám dá ten zásah, tak je to jako ta sůl do živého masa a tam odchází nejvíc ta karma. Takže rád vám poradím s čímkoliv, pište si určitě těch komentářů, neříkám, že stihnu všechno, ale tenhle komentář mě třeba zaujal, protože ve spoustě případech máte něco načteno a máte pocit, že pyramida je pyramida a ta musí být taková, jak jsem to četla, jako Cheopsova, jako ty, co stavili v Gize a tak dále. Trošičku vás z toho vyvedu, protože já jsem Jindřich z Čachrova a tohle jsou pyramidy Jindřicha z Čachrova. A Jindřich z Čachrova se ptal vesmíru, vesmír mu řekl, takhle můžeš, takhle ne, tohle udělej takhle, takhle by to nejvíc pomáhlo a tak dále. Jsme v moderní době, tak bychom potom mohli říct, že jak to, že Jindřich z Čachrova, když je uzdravovatel národa, jak je možný, že používá telefon, jak je možný, že používá počítač a podobně. Tak proto i může být kabel v pyramidě, protože pyramidě to nevadí, protože to Jindřich zařídil, aby jí to nevadilo. Proto tam ty výsledky z té pyramidy jsou,
takové, jaké jsou, protože to tak prostě je. Když budete moc přemýšlet nad tím, já třeba nevím, jak je možný, že tenhle mobil, já do něj něco říkám, když telefonuji, samozřejmě jako vy, a na Novém Zélandu se bavím s člověkem. Nechápu ten princip. Vlastně ho ani jako nechci chápat, jestli tomu rozumíte. Vím, že je to pomůcka, kterou teď můžu použít, já ji použiju a vyhovuje mě. Ale kdybych musel vědět o všem, co se kolem mě děje, jak funguje, buď se tím zabývám, zajímám, je to bezva, ale pokud mě to jenom vyhovuje, používám to, tak je to v pořádku. Není na tom nic špatného. Takže často nepátrejte se po věcech, které třeba nejdou úplně uchopit, a nechte jenom protékat, nechte jenom si je používejte. A jestli z nich máte dobrý pocit a je vám dobře, protože i tenhle ten mobilní telefon, na který vás teď natáčím, je ozdraven. To znamená, všechny svoje žáky již v prvním základním ročníku fyzirej, terapii, učím, jak si můžou ozdravit doma vodu z kohoutků, jak si můžou v podstatě tenhle ten mobil a jejich Wi-Fi doma a mikrovlnné trouby, jak přestanou zářit. Ono, když ten mobil nosíte u toho rozkroku, kde máte to nádobíčko, abyste z toho mohli udělat děcka, a tak mi sem spousta párů na Čachrov jezdí a do těch pyramid právě proto, aby ta ženská mohla otěhotnět, protože vlastně je to takový malý radiolokátor. Chlapi, co byli na vojně a grilovali si buřtíky u velkého radiolokátoru na cvičeních na vojně, tak ví moc dobře, jak to dobře září a co to všechno dokáže. Takže tenhle ten malý radiolokátor, tento mobil teď hledá, aby mi mohl přijmout SMSku, kde vlastně v tom terénu je vysílač. A on tím pádem griluje i přes ty vaše orgány a tak dál. Takže vyhledejte nějakého mýho žáka v republice nebo někde a nechte si ozdravit tenhle mobilní telefon a on už vám nebude grilovat ty vaše orgány. Toť rada má a je to jenom na vás, jestli tomu věříte nebo ne, ale v každém případě vím od lidí, kteří vlastně chtějí otěhotnět, že je to třeba stojí 3x 25 tisíc. A tadyhle ta rada, kterou jsem vám teď dal, nestojí vůbec nic. A jestli vám někdo ten mobil řádově ozdraví za 100 korun, protože vy nebudete to chtít přeci zadarmo, by vám někdo odklonil záření mobilu a vy jste řekli tak díky, tak jste srovnali energie, tím pádem jste poděkovali a vyrovnali za to, co je potřeba. A najednou se stane to, že ten mobil už vám neškodí, neškodí vašim dětem. Pamatuju si, kdy Vodafone mýval tarify o víkendu volání zdarma. A pamatuju si, kdy už ani rodina nevyrážela za babičkou. Protože oni vyťukali to telefonní číslo té babičky, vrazili ten telefon tomu dítěti k hlavě a telefon griloval a griloval a vnučka nebo vnuk si povídali s babičkou, s dědou, nebyli přímo u nich. A no to je i teď, že? A griluje si krásně hlavu, protože máme vlastně bezplatný tarif, nebo máme neomezeně, to je tak hezký slovo, neomezeně. A v ten moment dochází k tomu, že vlastně tomu dítěti grillujete tu hlavu. Neskutečným způsobem. Zkuste si sáhnout na ten telefon zezadu. Po 3hodinovým volání ten telefon by vám pomalu uvařil čaj, kdybyste na něj postavili konvici. Takže i z tohohle důvodu vám říkám, že prostě všechny tyhle ty věci jsou v základním kurzu už ošéfovaný, aby vám z kohoutku tekla dobrá voda. Aby vám nezářily tyhle ty přístroje, Wi-Fi. Děti, aby měli nejrychlejší internet, tak si dají na poličku vedle postele, si jim postavíte Wi-Fi, ona tam zároveň ještě svítí, problikává, takže těm dětem se úžasně usíná, ale hlavně jim grilluje, nádherně grilluje ty hlavičky. To je další vymoženost naše lidská, která musí být ošefovaná. Takže jestliže já dokážu i v té pyramidě odklonit ty kabely, a všechno to, co tam protéká, tak aby bylo správně, aby ten člověk tam dostal hlavně to pozitivní a to negativní tam zanechal a voda to odnesla, tak pak to sami můžete vyčinit i sami doma. Já jsem se teď nějak rozpovídal, místo 5minutového videa vzniklo nějaké 20minutové.
Takže by mě docela zajímalo, kolik z vás je schopno se dokoukat po 20 minutách na nějaké video u Jindřicha z Čachrova. A tak já se vás zeptám na otázku soutěžní, protože vajíčka od Kačenky už byly spočteny a bylo jich opravdu 12 a vyhrála princezna, která si to zaslouží a bude mít 3 krásné dny v pyramidě bezplatně. A já tyto 3 dny pro toho výherce, který shlédne tohle video, a dávám zase jako výhru. Takže potom jedině, co vám zbývá, je si najít nějaký termín, pátek, sobota, neděle, rychle mi to napsat, až vám uznám, že jste vítězi. A do těch všechno pište do těch komentářů, ať ty ostatní vidí, že si tady nehrajeme, že mi nějaká sestřenice neposílá, hele, 12 vajec a vdáváš mi pyramidu a tak dál, ale že jste to opravdu vy v éteru, v reálu, takže klidně to pište dál do těch komentářů, klidně tam napište i svůj telefon, kdyby nějaký človíček myslel, že tady hrajeme na někoho nějakou boudu, ať vám může zavolat, nebo po případě může si ověřit, že to, co tady činíme, nemá nic společného s materialistickým světem, který je plný nástrah a takových zvláštních cest. Ale to nevadí. My máme prokouknout, my máme mít vnitřní pocit, že to tak není a že touhle cestou nechceme jít. Takže já se vás tedy zeptám a přemýšlím, co by mohlo být za otázku. A já se vás tedy zeptám, kolik pyramid v tuto dobu, co natáčíme tohle video, mám, kterými podtéká voda. To znamená, kolik pyramid je na Čachrově, které používají očistu toho fyzického těla přes tu vodu. Jo, že nejenom pyramidální energie na astrálu, ale ještě vlastně fyzický se vykydává nebo vyčišťuje do té vody a ta odtéká. Jinak by tam ten člověk se v podstatě do měsíce mohl svými zvratky nebo svými výkaly zadusit, když to řeknu takhle jakoby hloupě. Určitě dobře by se mu tam nežilo. Jo, takže proto tam je ta voda. Takže kolik pyramid, a aby to nebylo tak jednoduché, já vám dám docela jednoduché otázky, tak mi napíšete, jak se jmenují. To znamená, kolik a zároveň, jak se jmenují pyramidy, které používají očistu pro fyzické tělo přes tok vody, která teče pod pyramidou. Já vám děkuji, že jste se dokoukali až sem a chtěl bych vám říct takovou jednu důležitou věc, že v podstatě základní kurz mám již v červenci a chtěl bych vám říct, že vaše děti, pokud vy přijdete do toho základního kurzu, tak vaše děti, kterým už je 4 a víc, jsem schopen zasvětit a pomoct jim bezplatně, takže si je můžete spolu přivést. Samozřejmě funguje to tak, že ten základní kurz má 2 dny a jsou tam 4 zasvěcení. První, když přicházíte, druhé za 4 hodiny, třetí, druhý den ráno a čtvrté po 4 hodinách za tím třetím zasvěcením. Takže tam musí být ještě někdo dospělý další, protože vy na tom základním kurzu sedíte a já vás informuju a říkám vám, jak máte zařídit tu vodu, aby vám doma tekla čistá a ne zakalená, jak mám zařídit tu Wi-Fi. Já vám vysvětluju tyhle ty věci, které jsou důležité pro vás, jako jak si máte začít uzdravovat srdce, jak si máte čistit plíce po covidu, to všechno vás tam naučím v tom kurzu, ale ty vaše děti s tím vaším třeba partnerem nebo babičkou, vemte si je s sebou, můžete přespat v pyramidě nebo u nás tam ve stanu a odjedou si sem na Šumavu, tadyhle to vlastně je příroda, uzavřená příroda, to je první zóna Národního parku, to je vlastně Zůří mezi Železnou Rudou a Čachrovem a nádherná procházka, takže vás sem doporučím a vy budete schopní. Oni budou schopni si to tady projít, prostě rozdejchat, za 4 hodiny se vrátí, já ty vaše děti s vámi znovu zasvětím, každý chodí na zasvětění zvlášť,
Takže vlastně zasvětím jak děti, tak vás. Vy k tomu budete mít i to povídání a vlastně za ty 2 dny odjíždíte a jste připraveni zase fungovat v tom materiálním světě, ale s takovýma už oklikama. Když se vám něco nedaří na úřadě, tak napíšete Jindřichu, prosím, úřad 10 hodin a bum, a najednou na tom úřadě sedí někdo jiný, tahle paní Oma rodila a tahle ta druhá paní vám tam dá štempla a vy můžete mít to, co jste potřebovali, abyste mohli fungovat dál. Jde pouze o to, že to musí být, že to nesmí ubližovat rostlině, zvířeti a člověku. To je podstata toho, o co se jedná. Jinak vám vesmír splní cokoliv. A nesmí to být lež. To je další. Takže rád jsem vám tyhle informace sdělil, abyste věděli. A rád se s vámi setkám i o těch prázdninách, pokud budete chtít dorazit na ten základní kurz a naučím vás všechno, co je potřeba, aby ten váš život byl ještě kvalitnější a kvalitnější. Takže přátelé, NLS s vámi i se mnou a Bůh nám žehne na té cestě. Ať se vám daří.